to se vám vyplní. Počkej, ano, to je pravda, ale když si špatně přeješ, Já neznám. tak se nevyplní. Špatně přeješ? Jak špatně přeješ? Ten světe si to stejně nějak přebere, že jo? To nemáš šanci. Já vím, ale ty na tu vždycky musíš speciálně sáhnout. Ale na tom bříšku vůbec, na ten kříž. Na ten kříž teda, ale ty musíš někde stát a něco držet a dotýkat se? Ne, stačí, když tam takhle položíš prostě pravici na ten kříž, roztáhneš ty prsty tak, aby těch 5 prstů vlastně bylo na těch 5 ramenech kříže. Věř mi, fakt, to úplně stačí. Ale s tím Každý přáním... prst levé ruky se musí dotknout hvězdy na bronzovém kříži. No teď jo, ale s tím přáním je to opravdu ošemetný, tak my to známe z takových těch ezoterických věd a horoskopů, že jako musíš si přát, ale dobře. No tak s těmi svatými to je úplně totéž a samozřejmě tady ta tradice v Evropě je tisíciletá, že když něco si přeješ o světce, tak si fakt musíš přát přesně, no. Protože i on si to může jako různě vyložit. Koordinátorka intimity. Jo, já mám pocit, že lidi mají ohledně toho dost divoké představy, když se to řekne, ale vlastně ta práce spočívá v tom, že já jsem takový speciální průvodce při natáčení pro ty scény, kde je nějaký simulovaný sex nebo líbání nebo nahota a vlastně snažím se o to dbám na to, aby herci se cítili komfortně a v bezpečí a zároveň, aby byla naplněná ta režisérská vize, aby ta scéna dopadla tak, jak si režisér představuje.